Partnerem podcastu je Vitesco Technologies. Vítejte u dalšího video podcastu Trutnovinek. Zdraví vás Martina Adamu a nejsem tady sama. Je tady se mnou někdo, koho jste mohli za minulé týdny výdat v televizi v soutěži Masterchef Česko. Mára Ciller. Ahoj Máro. Ahoj Marťo, děkuji za pozvání a za, a za hezký přivětí. Uh, Máro, prosím tě, já jenom vysvětlíme divákům, není to whisky. Není to whisky, není to whisky, mám tady svůj čaj v termosce, protože vlastně už je tady teďka prosinec, my jsme, my jsme tady u nás v Krkonoších vlastně, takže uh, sebou nosím takhle čaj vždycky na zahřátí. Bez rumu, je čistě bez cukru, jenom takový můj čaj. <laughs> Já když jsem ti volala, tak jsem se ptala, jestli se můžeme potkat v Trutnově, natočit právě tento rozhovor, jestli náhodou nejsi v Praze. Uhum. A ty jsi říkal, Ježíš, co blázníš v Praze, já jsem furt v Trutnově. Furt jo, jsem tak tady. já, já, já bydlím, já jsem Trutnovák, já bydlím vlastně v Trutnově s tím, že prostě teďka ta Praha tam trošku je, protože samozřejmě s Masterchefem přicházejí různé spolupráce, které jsou hlavně vlastně v našem hlavním městě. Takže, ale, ale musím říct, že to tady mám hrozně moc rád a že vlastně teďka i na zimu mám vlastně spolupráci tady u nás v Peci pod sněžkou na hotelu Svatý Vavřinec, takže tam vlastně lidi mě můžou teďka celou zimu vidět. K tomu se určitě dostaneme. Ty jsi skončil v nejlepší desíce amatérských kuchařů v Česku. Já vím, říkáš to všude, ale mě by zajímalo, co ti ta soutěž dala, protože samozřejmě každý hmm. s, tím do ně, s něčím do toho jde. Tak s čím jsi šel do soutěže Masterchef v Česku ty? No tak proč? Uh, je, já možná můžu rovnou říct, co mi dala a možná pak je třeba i co mi trošku vzala. Ale um, dala mi asi, Marťo, abych byl úplně upřímný, takový ten, ten přehled, uh, co se týče vlastně jako uh, v té kuchyni, protože vlastně o mě tady lidi z Trutnova vědí, že já jsem byl celý život placový, protože byli jsme vlastně tady v Irský, kam jsme tady vlastně chodili, jsme se o tom bavili a a nikdy jsem do té kuchyně moc jako vlastně nenahlížel, i když vlastně můj tačka z bráchu jsou výborný šéf kuchaře. A my jsme to měli tak trošku, jako by když jsme byli malí, tak jsme to měli daný, že vlastně můj tačka řekl, ty poješ do kuchyně, ty poješ na plac, pokud si jednou spolu budete fungovat. Přesně tak bylo. Takže já neměl vůbec jako nikdy zapotřebí do té kuchyně chodit, i když jsem tam jako trošku vždycky tíhnul. A to, co mi dala soutěž Masterchef, je právě ten náhled do té kuchyně. Úplně vlastně jako a Masterchef ještě to vlastně tomu přidal, že to je úplný ať už vlastně co se týče m, v plný v těch surovin, že vlastně například Masterchef je hodně je aktuální téma plejtvání surovin a má takovýhle, vě, takovýhle věci, tak to mě určitě Masterchef dal nějaký přehled, co se týče přímo té tý kuchyně. No po roce ti hodně chválili v tom, že jsi byl snad nejvýraznější osoba v tom pokroku, vlastně od začátku. Byl to, jo, jo byl to, byl to vlastně přímo Radek Kašpárek, který je pro mě srdcová záležitost, je to pro mě vlastně šéf. Já musím všem říct, nebo lidi se mě hodně na to ptají, jaký porodci jsou. Jsou to normální lidi. Jsou to prostě normální lidi, jak my k ním, tak oni k nám. Na druhou stranu prostě ten radek uh, je pro mě šéf v tom smyslu, že on když mě prostě něco řekl, tak já jsem rovnou šálcky jsem to tak udělal. Jo, věděl jsem, že prostě mě nebude nikdy radit špatně. A, a i když jakoby jednou se tam vlastně stala taková věc. A bylo to vlastně to, že já jsem tam něco vlastně kuchtil, kuchtil a něco jsem tam jako trošku zapochyboval a přišel za mnou vlastně Radek v první části soutěže a říká mi Máro, pokud něco nevíš, tak se mě na to zeptej. A tím jsme si vlastně my k sobě udělali takovou jako super cestu a... a Jak často se ptal? A, tak třeba jednou, dvakrát za to vaření. Zase na druhou stranu ti prostě jako neporaděj ty poroci, nebo prostě poraděj, ale v nějakým, Není to o žádném nadržování, je to prostě o nějaký konstruktivní otázce a pokud ten poroce může, má čas, tak ti vlastně ji odpoví. Jo, tam to vlastně funguje tak, že po celou dobu tu, toho vaření ta porota chodí mezi těma pracovištěma, zároveň se ti dívá pod ruce a ptají se tě pořád na něco. Teď se mě zrovna někdo ptal, co mě nejvíc rozhodilo vlastně v Masterchefu, nebo co mě dokázalo rozhodit a bylo to právě tohle v momentu, kdy vlastně ty si vaříš, myslíš si, že máš všechno pod kontrolou a najednou přijde třeba ten renek a úplně se mě na něco zeptá, a to třeba vždycky rozhodilo. Tak, tak, tak. No a já jsem vímala i trochu tu nervozitu před tou porotou, vždycky, když tam nesete to jídlo, že jo, tak mě to přišlo jak maturita trošku. Ne? Mm. <laughs> Nebo to jako... Tak jo, posteš, jako, jako, s... jako víš co, na druhou stranu, v, v, v tom světě, v té světě gastronomie, pojem Radek Kašpárek, Michelinský šéf, kuchář, Honza Punčochář, výborný v české kuchyni a Přemek Forejt, vlastně Olomouc, Antré, Vysoký Asian Fusion, Vysoká gastronomie. To jsou tři za mě pro mě nejlepší kuchaři v České republice. A v momentu, kdy jim tam jdeš dát takovou nějakou práci, tak čekáš na nějakou jako, zpětnou vazbu a možná jsem někde byl jako v nervozní, jako, jako i u maturity. A byl nějaký jídlo, který opravdu svěděl, že se ti fakt třeba nepovedlo a musel si ho tam takhle dát a musel si to nějak obhájit. Naštěstí nic takového tam jako nebylo. Jo, ono pořád jako předcházíš před tu poletu s tím pocitem, že to jídlo je dobrý. oni tě patřilo kolikrát vyvedou z omylu, ale ty jsi tam jako s tím jdeš jako, že jo, tady je všechno tak, jak má být, dal jsem do toho v podstatě to, nebo tak jsem to měl já. Samozřejmě měli jsme tam pár jako účastníků, například jako je Adam, jo, který ti možná prozradím takovou jednu věc. Kterou jsme, na kterou jsme teďka vlastně všichni špekulovali, a to je vlastně, že můj kolega Adam Rundus, brácha vlastně kamu výborný šéf kuchařky, tak měl nejvíc zranění v historii celého Masterchefa. Ať už co se týče vlastně nějakého pořezání nebo spálenin, tak u něj se třeba jako párkrát stalo, že to jídlo ani vlastně, nebo jednou, co já vím, se stalo, že to jídlo. Tý porotě neodprezentoval. Jinak jako jsme tam vždycky šli, si, myslím, všichni před tu porotu s tím, že jsme si byli trošku přesvědčeni o tom, že to jídlo je v pořádku, ale porota nás kolikrát vyvedla z omylu. Já jsem viděla, jak se teďka mluvilo o těch zraněních, vlastně i popálení tím olejem. Bylo to i v té vodácké výzvě. Myslím, pak anička jednou tu ruku, jak jste se museli svázat ve dvojici, mm -hmm. a vlastně měla jednu ruku jo. popálenou. Jo, jo. Co ty, ty jsi to nějak zvládnul, jako bez Ale já jsem to měl neštěstí <laughs> úplně jako bez zranění úplně bez zranění i bez toho vlastně jako říznutí, protože ono to vlastně moc lidí neví, že ale já jsem hodně, než jsem se vlastně přihlásil do Masterchefa, tak, um, tak já ti řeknu úplně celý od začátku, chceš? Máme na <laughs> to jsem prostor. Já na začátku, ale dostali jsme se k tomu trošku díl, nevadí. Jdeme na to. Jak jsi uh, se k tomu vlastně dostal k té soutěži? Já jsem se to jako <laughs> dostal, takže vlastně uh, tady Trutnov o nás vlastně ví, že my jsme působili v Nelikalis kterou jsme prostě nešťastnou náhodou tím, že prostě jako rodina občas to tak bývá, se prostě na něčem nedomluvíme, tak jsme se prostě rozhodli, že pro nás jako pro rodinu bude lepší to, když vlastně od toho odstoupíme. A já jsem vlastně trošičku i ty vztahy mezi mnou a mým bráchou, který ho prostě je to můj život, můj brácha, tak jsme se tolik jako nevídali. jo, ty vztahy prostě byly takový, prostě byli jsme spolu každý den, tak jsme se od sebe potřebovali na chvilku trošku odpočnout. A já v ten moment jsem se přihlásil do soutěže Masterchef, kdy jsem samozřejmě um, toho moc vlastně neuměl, že? tak jako já z toho placu vím, jak to jídlo má chutnat, jak má vypadat, uh, jak ho správně odprezentovat, ale ta cesta k němu, prostě tu jsem neznal, takže já jsem vlastně přišel za bráchou do restaurace a poprosil jsem ho, jestli by mě mohl trénovat, že jsem se vlastně přihlásil do Masterchefa a že za nějaký čas mě čeká nějaký casting. A já jsem fakt jako, oni mě to nedali státou zadarmo. Oni mě nechali fakt jako prostě třeba čtyři, pět dní jenom krájet. Takže opravdu já jsem v jedné věci jsem si byl jistý, když jsem tam šel a to bylo to, že jsem dobrý na noži. Takže tak. I na tom malém noži? I na té rybičce? I na té rybičce, tak tam jako to, a to, ta, to, je vlastně bylo může. Moje, moje poslední kolo v soutěži, tam vlastně ta rybička k tomu se pojí jako hrozný příběh, ono to tam totiž v té televizi není vidět, uslyšej to vlastně teďka tady, tady u tebe na podcastu. Tam vlastně ten, ten nožík měl Honza Plnčochář celou dobu takhle u sebe v kapse a on fakt jako nejvíc si přál vidět někoho, kdo vaří s tím nožíkem. No a tak jsme na to všichni točili a zase nebyl nožík a zase někdo točil a zase nebyl nožík. No a pak jsem šel jako na řadu já. A Honza říká, Máro, vy si ten nožík vylosujete, já to cítím, já už vám ho rovnou dám. A já říkám, ne Honzo, já ho nechci, já si vylosuju něco jiného. No, zatočil jsem tím kolem a vylosoval jsem si nožík. Takže jsem vlastně musel v tu chvíli vlastně rychle zaimprovizovat. Tam už se vlastně pojil jako nějaký ten brand o tom, že jsem vlastně mára rád celér, takže já jsem jako věděl, že jestli půjdu do nějakého extrému, což ta leta výzva k tomu vlastně úplně napovídala. Jo, někdo vařil vlastně v kňapkách, někdo zavařil prostě s kolíčkem na nosu, tak já jsem prostě řekl, že sadím jak v pokru všechno na jednu kartu a že zkusím udělat něco, co tam ještě nebylo. A v té fázi jsem vlastně vařil respektive pekl der desert z celeru. No, který, který, mu chybilo jako trošku si myslím, abych šel jako na balkon, ale, ale, prostě to nevyšlo, byli tam, mezi, byli tam, byli, tam, se mnou lepší lidi, kteří předvedli lepší výkon, tak jsem si tím nožíkem jako ale solidně si myslím jako zavařilo. <laughs> Já, a on pozor, Marťo, jestli s že do řeči. On nejenom, že byl takhle malý, on byl jako úplně zbohejbaný a tupej. S tím fakt jako nešlo nic, nic jako uříznout. A já jsem se rozhodl, že tím vlastně jako voškrábu ten celer a to mě prostě dalo třeba na jako 8-10 minut, což v momentu, kdy máte 60 minut na vaření, je prostě fakt dochodně, no a <laughs> no, tak celer, rád vaříš z celeru. Mimochodem hezký tričko. Děkuju. A rozhodli jsme se vlastně tady ve spolupráci s uh, trutnostkou jednou firmou dát jako ten CR prostě, už to tam jako nějak je, že? Tak vzniklo to vlastně hnedka první kolo, kde vlastně, nebo první díl, co mohli diváci vlastně vidět v televizi, uh, tam jsem vlastně první výzvu totálně pokazil. To bylo prostě něco, něco jako pro mě hrozného, protože vlastně vy se pocitnete, už je ten, už je ten, ten den D, Jo, ono samozřejmě, ono v televizi to nebylo tak vidět. Jenomže my jsme opravdu procházeli castingovými kolama. Byly například nějaký čtyři castingové kola, které byly v rychlosti jako sestříhaný a pak byly dané do toho samotného, do té samotné show. Jo, takže vlastně spousta lidí si myslelo, že nás podota vytáhla z nějakého kouzelného klobouku, ale ono to tak nebylo. My jsme opravdu procházeli castingovými kolama a uh, tam uh, to bylo nějakým způsobem všechno v pohodě. Pak přišel ten den já měl vařit vlastně svý první jídlo a porota mě prostě skoro vyrazila z kuchyně. Že to absolutně nedává smysl, co jsem to vymýšlel, jo? co prostě tam jako zkouším tvořit a měl jsem vlastně druhou šanci, už v černý zástěře, což vlastně já jsem byl v černý zástěře skoro pořád. Ty proto, co největší vlastně černá zástěra je to, že vám jde jako hokejhák, okay, že opravdu jako bojujete o setrvání v soutěži tam se stala skoro okolností, vám ještě teďka taková jedna věc, já sedím vlastně na chodbě, v té černé zástěře, úplně smutný, hotový, hotové kolem vlastně Přema, a říká, co ti je, Máro, já říkám, to zase, zase jsem v černé zástěře, a Přema mi říká, na to jsi zvyklý, Máro, už to mi tohle nemůže rozhodit. No, takže jsem v té černé zástěře a dělám vlastně, zadání odporoty bylo kořenová zelenina a jídlo, který vás s kým se stotožňujete, kterým o vás něco vypráví, k mu prostě máte nějaký příběh. A já jsem tam viděl celer. A jelikož se jmenuju Marek Ciler, tak jsem vlastně hnedka šáhnul po tom celeru, udělal jsem celerový krém, tam mě vlastně Radek dokonce řekl, což bohužel v televizi nebylo, že kdyby v té police byl jakýkoliv kyselý komponent, tak se nejste to dát na kartu k sobě do fieldu. Což v v tu chvíli, v ten první den, feel v mý rodině i v celé České republice, feel je prostě pojem. A to, že by se to dal Radek k sobě na kartu, tak pro mě bylo něco. Takže jsem vlastně prostě na balkon a v tu chvíli přem a řekl, Máro, od teďka jste Mára Celer. A po celou dobu té soutěže mě všichni říkali Mára Celer. I vlastně potom při odchodu jsme to vlastně vyvolávali jako vlastně nějaký pokřik a a já jsem o tom vlastně dělal i reakci na svém Instagramu, protože ono to vlastně v televizi to bylo vidět jenom jednou. Takže tady, tady Marti řeknu v tvém podcastu, kde to nikdy jinde není. My jsme opravdu jako jediný ročník v historii celého Masterchefa měli jako nějaký pokřik. A byl vždycky na konci, vždycky, když jsme to měli všechno za sebou a bylo to jen střelné, vždycky je hrozně zkmelilo. Mhm. Takže tak teďka... proto, proto, byl pak ten pokřik. Dobře, pokřik. To znamená, že teďka v Trutnově, až půjdeš někam, někam takhle večer si sednout, tak budou takhle pokřiky, jo? Jo, je tam, je tam celer, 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 celer. A já to teďka vlastně jako beru jako hrdě. Protože samozřejmě, já jsem tady místní trutnovák, že jo, a, a pokud mi, někdo do té doby řekl prostě celér, tak to myslel třeba trošku handlivě. Víš, jako že se prostě dělá srandu z tvého příjmení a nebereš to jako to. Ale v momentu, kdy tomu předcházela takováhle nějaká věc a teď mi tady někdo řekne celér, nebo tak, tak to je. Tak spér. už to je dobrý. No a jak ti lidi poznávají v Trutnově? Třeba teďka. Máš nějaký už zážitky z toho, že v cizí lidi řeknou, hele, to je Mára celér? <laughs> jo, tak asi. Ten Trutnov je malý. já děkuju vlastně jako za neuvěřitelnou podporu, kterou mám vlastně i na sociálních sítích, co se týče vlastně od trutnováků, který mě vlastně už po, po tu dobu té soutěže vlastně psali, že jsou rádi, že někoho z Trutnova vlastně mají vlastně v takovéhle show, která je jako o něčem, co člověk jako, mm. tak já tam o tom Trutnovu mluvím, já tam mluvím o Krkonoších, takže jsem se jako, jako, i neudělal vlastně žádnou ostudu, na to jsem docela myslel jako celou dobu, i když vlastně to, takže asi jo, asi, asi, asi poznává, je to příjemný. Je příjemný, když vlastně za tebou člověk přijde a řekne ti třeba, že teď jsem se zrovna šel a když jsem šel, vlastně když jsem přicházel sem do studia, tak mě zastavila stará babička, kterou jsem nikdy neviděl a prostě jako tam už to třeba i trošku vidíte, že na vás jako kouká, jak jsme se na sebe jsme se střetli pohledem a ona mi říká, uh, že mě hrozně fandila, že ráda, že tam někdo strutnou a byl a že se na to vlastně dívala hrozně ráda, protože tam byl někdo strutnou. Ty jsi byl vlastně druhý trutovák, už jednou byl v Masterchefu Míra Hruška. Jo, jo, to... jo, a já na to... A, a... a, znáte se? Já si se známe, jsme kamarádi a on byl možná jako i jeden z prvních lidí, kromě rodiny, který o tom věděl. Protože mě vlastně volala produkce, že, že už vlastně to je v nějaký fázi a já jsem Míroj volal a říkám mu, kámo, Vím, že jsi tam byl, i když se tam moc nevořál, tak ale stejně máš tam nějaký jako, máš víc informací nebo můžeš mít nejvíc informací z těch lidí, co znám. Mí, míra samozřejmě byl ke mně úplně loajální, řekně hnedka, co ví, na co si mám dát pozor, co je prostě dobrý ze začátku udělat, čemu se naopak zase vyvarovat, takže jsem druhý, no. Ty jsi druhý, tak možná, jestli byl někdo třetí, no uvidíme, uvidíme. To ne. je hudba v Uvidíme, já si myslím, že jak, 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 jakákoliv příležitost, pokud to tak někdo prostě cejtí, tak mě to se myslím jako hezky změnilo život. Nemůžu prostě opravdu jako říct, že by mě to ten život nezměnilo, protože to tak prostě není. Je vlastně na, to, s tím Masterchefem přichází nějaké spolupráce, který vlastně já zůstávám v gastronomii, já se věnuju gastronomii a tohle je vlastně jenom všechno k prospěchu. Tak Máro, pojďme se ještě podívat trošku na to zákulisí soutěže, uh -huh. protože samozřejmě to, co vidíme v televizi, tak je sestříhaný. Takže, jak to vypadá? Vy prostě, když začínáte uh -huh. díl, tak vy máte nějaké zadání a teď vám řeknou, máte na to 60 minut. Minut? A opravdu? A no jasně, poslouchej. To je to, na co se měl lidi opravdu tady. Máro, jak je možný, že svěděl prostě když jsi předtím nevařil, jak jsi věděl tuhle tu úpravu masa, tohle se hodí k čemu? Marti, je potřeba říct, že celý másto se natáčí přes tři měsíce. A opravdu my jsme vlastně po celou dobu toho natáčení, jsme vlastně pět dní v týdnu na hotelu, jo, v té komunitě prostě těch kuchařů, kde každý řeší vlastně jenom vaření, vaření, vaření. Vy vlastně jezdíte domů na víkendy, máte možnost se s rodinou, jinak opravdu pět dní, v týdnu jste zavřený na hotelu a řešíte postupy, řešíte suroviny, řešíte recepty. Takže pokud vám tam prostě pak někdo řekne, tak vám to prostě do té hlavy střílí samo. No, tam prostě ti někdo dá to zadání a to prostě v tom celou dobu vlastně sedíš, tak uh, v tom seš vlastně úplně jako, řešíš jenom jídlo. Potkáváš se s těma nejlepšíma kuchařama, pracuješ s těma nejlepšíma technikama a používáš ty nejlepší suroviny. To, že máme opravdu hodinu, tam kdy nikdo minutu, ani o minutu prostě nikdo navíc nedá. Naopak, to je ten content, to je to, co ten, ta produkce vlastně chce, že jo, Ty oni prostě chtějí, aby, aby jsi nestíhal, protože vlastně pak začneš panikařit, začneš se potě, začneš jim tam jako dělat něco, co ten divák má rád, to je stejný jako s tou uh, spižírnou. Tam jsou totiž dvě části, jo, lidi vlastně vidějí buď malou spižírnu, do které my můžeme chodit vlastně celou dobu, anebo pak velkou spižírnu, na kterou my máme vlastně jenom pět minut. A nikdo ti nedá ani o na a když něco zapomeneš, no tak to je přesně ono, že jo. Mára má dělat dezert z jahod, a zapomněl jahody. Jo, takže já jsem začal panikařit, že něco nemám. A je to, Mára nemá jahody, Mára nemá jahody. A nikdo vám ty jahody už prostě nedá, ani kdybyste si měli dojít k 12. měsíčkům. Prostě to je to, co je na té soutěži jako fakt jako real. To, co já na tom hrozně cením, že vlastně to, co divák vidí, tak to opravdu tak je. Je to čas spíš jírná takovýhle věci. No a jak, jak, ti napadne ten recept? Prostě? to ti jako hned naskočí jako během toho zada zadání? Nebo mm. vlastně podle čeho přemýšlíš, do čeho ale tam, půdeš? Tam je vlastně jako by divák vidí to, že vlastně já stojím před bedínkou. Jo, teďka vlastně porota řekne, odkryjte bedínku a někdo mi říká, tak ale víš, ne? Jako, jako co tam prostě bude, prostě jak se na to někde připravíš, no vůbec, nevíš vůbec nic a je to z jednoho prostého důvodu, protože my nejsme herci. Je třeba podotknout, že všech 16 účinkujících, který jsou těžících, který začínají, tak jsou absolutní amatéři. Jako co se týče herectví a takových věcí. Dobrý, měli jsme tam třeba teďka Lucinku, což je vlastně slovenská influencerka, takže ta je trošku tu kameru jakoby zná to, ale, ale um, tam vlastně to je to, co ten divák má rád, že to vlastně tu bedínku odkryju a vidíš, jsem udivené, Emoce. ženský jsou, <laughs> uh, tam, my jsme tam že jsme měli cvrčky, že takže ženský začaly prostě skákat, jo. pak jsme tam v jedné v části jsme tam měli fén, což třeba spousta jako chlapů vůbec nevědělo, možná něco co to je, takže takový ty emoce, který ten člověk tam dá tomu divákovi, tak jsou opravdu reální. Mm -hmm. A jaký emoce jsi měl ty na konci toho Masterchefa? Protože samozřejmě je to, jak jsi říkal, jste spolu pět dní v týdnu, je to vlastně takový tábor trošičku, jo. Kamarádství, protože vy jste se stali kamarádama, takže jaký to bylo prostě, když vám, když tobě řekli, stop, končíš. Ale Marťo, koukej, okay, my se o tom bavíme a já vám normálně husí kůži. Protože si představ, že jsi do opravdu na tom táboře, jo, jsi s těma lidma, prostě ty už znáš jejich rodiny, ty znáš jejich koníčky, protože prostě jste spolu na pokojích, jo, by prostě máte, jsme měli hotel a celý patro jsme měli jako jenom masterchef, takže my jsme prostě pak i kolikrát jako vylezli, to byl jeden třeba z nejhežších momentů, na který já jako Celkově i vzpomínám na toho Masterchefa, tak je vlastně to, že jsme na pokojích, teď se prostě do zprávy napsalo chodba, všichni jsme prostě vylezli na tu chodbu a já měl bábovku od babičky, tahle měla domácí buchtu, tahle měl řízky, jsme se sešli na té chodbě a prostě jsme tam jako vegetili, odpočívali, bavili se. Takže opravdu se tam z toho stane na jednu část taková druhá rodina. Proto já, když jsem se na to třeba dříve jezdil a na šéfa, tak jsem říkal, Ježíši, od proč tam bréčí? Tak prostě vypadla, no, jako to, to prostě... Ale já už to teďka chápu. Tam prostě na jednu stranu, jako by máte v ten daný pocit a ještě k tomu Radek Kašpárek je výborný takový jako mluvčí, že? On jako fakt jako prostě umí mluvit do té do duše a k tomu člověku, že prostě on... Mm, takže opravdu ty slzy a tohle to dojetí, to je fakt jako všechno real. Jo, tam ty lidi prostě to tak opravdu cejtějí a, a, můj odchod vlastně z kuchyně Masterchef byl pro mě taky těžký. Na druhou stranu byl to pro mě jeden z nejhezčích pocitů, protože já jsem si tohle přál. Já jsem si přál vlastně odejít ze soutěže Masterchef, ať už skončím druhý, třetí, čtvrtý, pátý, tak jsem si prostě přál odejít jakoby a odejít jako bez hlavou nahoru. A já vlastně můžu říct, že ty dvě jídla, na kterých já jsem vypadnul, tak to opravdu byly ty pro mě ty dvě nejtěžší a nejlepší jídla, který jsem kdy v historii Masterchef a já zavařil. Prostě se jenom... A to bylo? A to bylo? Prostě se to vlastně bylo desert z francouzského uh, síru. a lanýžový rizeto. A já jsem to opravdu takhle jako dodělal, doplejtoval všechno na poslední chvíli a říkám, wow, to je, to je, to je, mohl prostě vybombit. Pak se stala jedna věc, že já jsem se podíval takhle doprava, tam vlastně byla Tereska s Lucinko a ty to měli úplně vystřelený. Jo, takže já jsem si říkal, no tak holky, tak to je. Ale já jsem byl jako hrozně spokojený. Víš, že prostě myslím si, že několikrát se stalo v soutěži, že někdo prostě odešel, proč je to zkazil. Jo, protože prostě něco přetáhnul, prostě něco se tam prostě nepovedlo a on to převařil, zkazil to, nestih to. A takhle jako odejistý soutěže by pro mě bylo takový prostě jako nešťastný. Ale tady ta vlastně fáze, kdy jsem, kdy jsem ze sebe vydal Maximu a byl jsem s ním spokojený a do toho vlastně ještě mě tam dali ten pokřek, který prostě byl, je pro mě teď jako srdcová záležitost, má Tak to bylo fajn a sledovat vlastně nebo teďka vlastně sledovat všechny ty díly, kde tam nejsem. Já musím říct, že já vlastně uh, jsem se u té doby stal fanouškem Masterchefa, takže jsem vlastně i nakoukal ty díly předtím a, a možná takový detail mě. Bavej teďka ty díly, který momentálně běží v televizi což nás vlastně čeká teďka ještě vlastně před pár dílů před samotným finále. A já už teďka vím s těma lidma, co tam jsou, že diváci se mají fakt jako na co těšit. Protože vlastně v této fázi, já nevím, kdy tenhle ten podcast přímo vyjde, ale já si myslím, že to bude teďka někdy, tak tam teď už jsou prostě fakt jako extrémně našláplí kuchaři, kde každý z nich má prostě něco. Někdo má dobrý plating, někdo má dobrý chutě, někdo má dobrý jako celkový to vnímání té kuchyně. Takže mě ty díly, které jsou teďka, baví možná ještě víc, než ty, na který, v kterých jsem byl já. Protože se vlastně díváte se vlastně na sebe v televizi, že říkáte si, i a tohle bych, a to, a to. A teďka vlastně tím, protože v momentu, kdy skončíte v soutěži Masterchef, tak už nemáte možnost se vlastně tam s nima bejt. Že? Aby prostě pro vás to nějakým způsobem končí. A to natáčení, odjedete vlastně domů, ale ten tábor jede dál bez vás. Takže vlastně já teďka v televizi na stejnost s divákama sleduju, co se tam vlastně jako odehrávalo. Teď se tam vlastně začíná opravdu hrát. Jo, teďka vlastně diváci, co to sledují, tak opravdu se tam teďka začíná taktizovat. Ta soutěž prostě nabírá takový ten spát, který za mě úplně nebyl. My jsme tam byli opravdu ještě takový jako, jako kámoše. Mm -hmm. Jože, tam jsou také jako kamarádi, ale už jde trošku vidět, Marťo, že se tam přece jenom hraje o 2,5 milionu a o titul Masterchefa. A to je prostě něco, celou, celou, co nám ta porota celou dobu říká. Prostě hrajte. Jste hráči, jste v soutěži, tak prostě hrajte. A co říkáš na reality show takhle vlastně zpětně, když jsi s tím prošel? Šel bys ještě do nějaký další? Mm. <laughs> Papi, čestá otázka. Máme hodně, čestá, čestá, mh, tak... čestá otázka. Já si myslím, že my i v průběhu natáčení Masterchef a jsme tam z toho měli takový lehký Love Island. Někdo z nás se postaral o to, aby, aby, z toho pak na konci byla výměna manželek, ale to je možná do jiného podcastu. Ale, ale asi ne. Asi ne, protože vlastně soutěž Masterchef je vlastně reality show, která mi je blízká i když jsem ji úplně nesledoval, ale je to pořád gastronomie. Je to pořád jídlo, je to vlastně něco, v čem já se sem jistý. Něco, když já ve svém okruhu řeknu prostě master šéf, tak lidi vědí. Pokud jim, a já jsem fanoušek Love Islandu a jiných jako reality show, ale když to prostě takhle řeknu lidem okolo mě, tak častokrát nevědí, o co go. Jo, takže tohle je soutěž, která pro mě má smysl, samozřejmě řešíme uh, s nějakým mým týmem jiný spolupráce, jako je třeba Clash of the Stars a, a takovýhle věc, do který, šel. Která, která by mě například bavila, tam vlastně můžu požádat tvýho Ondru, jestli by mě mohl pak třeba trošku připravovat, ale řešíme to, řeší se to, uh, uvidíme, jak to bude všechno vlastně si do sebe zapadat. Ale typ jakoby reality show, typu, protože se tam teďka se vlastně survivor a takovýhle vlastně, tak to neřeším jako já přímo, ale, ale lidi z Masterchefa to určitě řeší. Kde tě dál uvidíme? Bude to právě někde v Trutnově, u Trutnova? Hmm. se to je už vlastně trošku nastínil tu pec pod sněžkou. Jo, my samozřejmě plánujeme i tady pro Trutnov různé spolupráce, který kdy mě vlastně lidi tady z Trutnova teďka můžou vidět, ale v nejbližší době teďka takové jako hlavní bod je vlastně pec pod sněžkou a part hotel Svatý Vavřenec. Kde vlastně nebudu jenom já, ale budu tam zvát vlastně skoro všechny účastníky z letošní řady, který tam budou mít prostor na to se nějak ukázat a vlastně zavařit lidem uh, nějaký jídlo, který třeba vařili v soutěži nebo který mi je blízký. No a ta tvoje budoucnost, jak to vidíš? Protože ty si říkal, že jsi ale teďka vlastně zvládáš i kuchyni, tak jak to propojit? <laughs> no, uh, <laughs> co vlastně mě, chceš? Mě, je, je, to je hrozně hezká otázka. Víš, co chci? Chci nějakou svůj horskou chatu. Chci nějakou svou nějakou horskou chatu, kde um, bude nějaká dobrá gastronomie, lidi tam prostě přijedou si odpočnout a, a mě hrozně chybí tady na Lekales. Já jako irskou prostě, pro mě to byla vždycky srdcová záležitost, já měl rád, když za mnou prostě lidi mohli přejet z té republiky, mohli jsme si tam večer dát nějaký dobrý drink, oni pak prostě přes den někam odjeli, protože vlastně tady Trutnov skrývá jako spoustu různých aktivit ten Trutnov opravdu v tomhle nebo tady tu část republiky miluju právě z tohohle důvodu, že tady je prostě velká škála různých věcí. A večer zase přijedou a zase jako jaká. Takže to, co chci, nebo to, co je můj takový nějaký uh, sen, který se snad brzo v promění v nějaký cíle, nějaká horská chata. Co tam budeš vařit? <laughs> Něco z celeru. <co> <laughs> Něco z celeru, <co> <laughs> tak ty ještě jo. Um, to je asi jako otázka, si myslím, taková, jako, kterou by se dala hodně rozvíjet. Co lidi budou chtít? To je prostě nejjednodušší. Jako, nejjednodušší je prostě někde být a navnímat to, co ty lidi mají rádi. Já si myslím, že prostě dneska ta gastronomie uh, je fakt jako nabízí hroznou škálu prostě možností. Ať už prostě i tady v Trutnově si člověk může dát Ázii, může si dát Itálii. A kam byste ji zašli jo? v Trutnově? Ale tak tady v Trutnově asi záleží, no, tak já uh, se vždycky jako lidí hodně ptám, třeba když se mě právě někdo zeptá, Máro, tak teďka jsem byl v tom Masterchef, kamp, jaká je nejlepší restaurace v Trutnově, nebo kdo to dělá nejlíp, to se Martě nedá říct, jo, protože prostě tady každý dělá něco, někdo dělá dobrou Ázii, někdo dělá dobrou Itálii, někdo prostě umí udělat dobrýho stejka, někdo umí udělat dobrýho burgera, takže já se těch lidí vždycky ptám, co by se zdálo dobrýho, jo, dal bych si prostě nějaký, dal bych si dobrý phočko a dobrou jako, jako, nějakou Ázii, tak je prostě pošlu tady do nějaké restaurace, dal bych si dobrýho burgera, jo, takže máme tady teďka vlastně i restauraci, která se snaží, nebo snaží, oni dělají vlastně nějakou vyšší gastronomii, takže si myslím, že tady jako je kam zajít a, a no tak. Takže to všechno třeba, aby se snažil dát dohromady a fakt na té tvé chatě v budoucnu? Ne, no tak na, na té chatě, <laughs> tak až tam, až tam, až tam někdy s Ondrou a s Malem dorazíte, což samozřejmě budu hrozně rád, tak, tak je to prostě o tom, abyste si dali dobrou snídani, kterou prostě někdo udělá jako od srdíčka a pak se prostě dali nějakou dobrou večeře. A to, co to bude, jestli to bude Ázie, jestli to budou krevety, to už, to už je opět. No. Tak já se budu těšit. Já. <laughs> Moc krát děkujeme. Mára, Celer, Celer. <laughs> Pokříkem teda končit nebudeme, nemám tady celý tým za sebou. Ale tak můžeme to zkusit jednou, ne? Klidně. Tak, tak Mára, Celer, Mára, celer, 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 Mára, Celer. Díky moc. Děkuji za pozvání. Partnerem podcastu je Vitesco Technologies.